dobrý den, přátelé. My vás zdravíme u hovoru. Dnes budeme mít vzpomínkový hovor, Kristý. Budeme vzpomínat na Droníčka, protože nám Droníček odešel do nebe. Ale on odešel určitě šťastný a milován. Je to tak, popovídáš nám o jeho odpůrkové cestě? Tak, přátelé, my máme vítr, máme stížené podmínky, máme pan Velkobeli v odpůrku, takže probíhá tady nejvyšší rizikový stupeň karantény, proto jsme tady s Irenkou venku. A já se teda vpluju do života Droníčka, do jeho příběhu. Chtěla jsem říct, že to byl fantastický kocourek, ale k tomu se dostaneme. My si řekneme, jak on přišel do útulku. On pocházel z Brna. Ve venkovních podmínkách ho krmili moc vodní krmiči. Ale on se zřejmě na nějakou část jakoby ztratil, pak přišel ve stavu, kdy byl postřelený, kdy oni ho našli ležícího, v podstatě placatýho, bez sil a tak dále. A poskytli mu, protože v útulku nebylo volné místo, tu základní, nejdůležitější péči, kdy vlastně rozhodli o tom, jestli on bude žít nebo nebude žít dál. Kdyby ho tam nechali ležet, kocourek by zemřel. Takže ho vzali na veterinu, kocourek dostal léky a jakmile nějak do týdne se uvolnilo u nás místečko, tak kocourek putoval k nám do srdíčkového útulku. Nikdy nezapomenu slova, která vlastně ti nálezci říkali, kocourkovi je 16 let, že to věděli vlastně, že je 16-letý v době, kdy on přišel k nám. A přišel zase ten motýlek, zase to znamení. Promiň, že jsem už do toho skočila, ale to jsem musela. Tak jak tu celý den jsme na bazárku, tak nezaznamenáme motýlky a teďka prostě zase znamení a proletěl tady motýl. A je to velký. Já jsem ti do toho skočila, protože ty si chtěla říct, že tě úplně asi šokoval to, že ti řekli, kolik mu je to tak? Je to tak. A on tady s náma byl krásný přes 6 let. Takže to už mu bylo kolik? 22 let, což je neskutečný. A on i tak vyzíral. Neskutečně, ale k tomu se taky dostaneme, já řeknu tu zdravotní stránku. On byl vzrůstem veliký. Veliký a bylo to úžasný, protože my jsme říkali, je to téma je státní velké zvíře, ale byl vyhublý, dominovalo tomu nafouklé bříško a samozřejmě byl nemocný. A my děsběs, že může mít fibku. Jasně, podle bříška. Podle bříška, takže ono se vždycky sonuje, vyšetřuje, to se dělá, tam to se dělá. Dodneska vidím i paní doktorku Marušku, jak vypadala veterinární vyšetřovna toho času a tak dále. A to všechno, co jsme zažívali, jak ty léta jdou, tak ty vzpomínky zůstanou úplně natrvalo uložené v hlavě. V jakém boxíku byl? Tam je teďka Pavlík třeba, ku příkladu. Takže to bylo takový krásný, velký a vždycky celá ta útulková cesta a náročný. A kocourek měl obrovský problém. Ten začali jsme evidovat na něm změny a měl problém. V oblasti hrudníku se mu utvořil hníz. Ono mu asi možná něco tam prasklo, ne? Mohl tam nějaký hníz mohl ono se stává, že i třeba, že to může vytvořit, že se ti zapíchne nějaká do toho tělička, zanese tam infekci, třeba steblo trávy, a utvoří se tam tenhle problém. Celková diagnóza hníz v hrudníku, v hrudní oblasti, protože tam je volno. Takže to byla nějaká sepse organismu? Nebo může to zase podle první zkoušky do sepse se dostává různými cestami, ale taky ano, protože ty to znáš, že ty jsi v rodině zažila tu samou událost do svého tatínka, kdy bojoval o život. Jo. Naštěstí to dobře dopadlo, ale jako bylo to brutální cesta, jo, u táty. A já jsem chtěla říct, že u toho Droníčka to už je diagnóza, kterou ani když máš vybavenou veterinární vyšetřovnu, nezvládneš tady na místě. Musel na kliniku 24 hodin péče veterinárního lékaře a tam strávil zhruba týden. A já, jestli si vzpomínám dobře, tak si říkala, že mu vlastně oni z toho hrudníku vytahávali hníz? Ano. Jo? Odsává se hníz, se poslat vzorek toho hnízu do diagnostické laboratoře, tam ti určí, jaké bakterie na to
jaké antibiotika na to? Na ty bakterie tam jsou. Budou působit a léčíš. A lékaři musí odsávat ten hníz a kontrolují, kolik toho hnízu odsají. Musí se sonovat a tak dále. To byste tady nezvládli. A ani to samotné odstávání. To máš dren a to je prostě velký a je potřeba, aby tohle to dělalo několikero těch lékařů, kteří tam jsou. A tak to zkrátka je. Je to nepěkná diagnóza. Záleží na tom, z čeho to pramení a v jaké míře toto zvířátko má. U Dronička naštěstí to nevyvolávala žádná závažná nemoc. U Dronička to vyvolávalo poúrazový stav. Jasně. A samozřejmě, kdyby ten poúrazový stav byl horší, tak on tady tohle to nezvládne. A on to zvládl v míře toho poranění, které měl. Pak jsme naběhli do režimu, kdy on samozřejmě takové zvířátko neřeší jenom ten problém nemocné zoubky. Řešili jsme autoimunitu v tlamičce, ale malého rozsahu oproti tomu, na co jsme zvyklí. Proto on dostal, byť by byl krátkou dobu na kortikoidech, musel být, tak dostal velký časový odstup, než jsme se dostali k revizi zubů a i tak jsme se báli, ale zvládl to perfektně. Takže on vlastně i tím svým věkem byl tak asi možná zocelen, že tohle to všechno dokázal jakoby zvládnout. Kristý, on byl začleněn okamžitě do hlavní skupiny, nebo jste pro něj vybírali různé skupinky a zkoušeli? Teď mě dostala, ale já si myslím, že byl začleněný hnedka do hlavní. Já jsem se totiž ptala, protože jsem si nebyla jistá, jestli náhodou nebyl ve výběhu, ale asi nebyl, asi šel rovnou do hlavní. A jestli byl někde jinde, tak to byl Mžík, jo. Já mám zafixovaný ho v hlavní skupině. No, je to jasný, že je to velký, tak každý to, ta podrobnosti, některé věci ti zůstanou v hlavě, některé prostě ne, ale mám pocit, že jo. My jsme se vlastně bavili předtím, než jsme natáčeli, takže on to byl strašně pohodovej a fajnovej parťák. On nebyl problémový kocourek, je to tak? Oni tam do něj šili, protože vím, že máš tam u sebe vosu, teda tak jenom pozor, aby tě nepíchla. Vím, že jednou, když jsme přišli na bazár, tak byl takový zmasakrovaný chudák, protože ho tam někdo napadl. Tenkrát tygřík. Jo, tygřík, aha, jo. Tygřík vyběhl a fakt aha, si, jakoby, to tenkrát jsme řešili, aha. To bylo i, jakoby, ale on byl tak hodné, bezproblémové. On a Mio jsou nejhodnější kocourkové, Dronček samozřejmě byl nejhodnější kocourek z celého útulku. Absolutně nekonfliktní, absolutně milý, jediné zasičení, jediný protiútok nějaký. Nehrozil u něj a on si uměl hrát, on chytl třeba raplíka a lítal ze schodu do schodu, protože hlavní skupina vede je spodek i vrch, vrchní patro a dokázal blbnout i s tou mladší generací si zablbnout. A on vlastně teď na poslední vlastně vyšetření, co jste mu asi sonovali, protože teď jste ho sonovali asi hodně často, tak tam si vlastně strašně užíval, nebo aspoň z těch fotek to bylo vidět, že to prostě užíval, jasně. Jo. No já budu mít vzpomínky na něj takový ty, jak jsem třeba posílala ty fotky a to přátelé vy určitě uvidíte ty fotky, my je tam ještě na Agátě určitě zveřejníme, jak tam seděl u tebe na okně, oni byli takový asistenti, jo, Mio, Droník a Vasilek, ať to sedávají. A to bych chtěla říct, já mám předchystaný i zprávy, je možné, že u kočiček z hlavní kočičí skupiny, se tam prožene i Drondě, jo, protože pokud se neděje nic drsného, tak tam probíhá, jakoby, jo, tak neavizuješ o ty, tak předchystáváš zprávy z průběhu času a vkládáš je tam. Takže je možné, že on tam ještě bude. Jo, Kristý, on nikdy měl vůbec nějaký zájemce na domov, nebo on tím svým stařeckým výrazem už jako měl to tady prostě jako domov na dožití? Myslím si, že dvakrát se někdo na něj ptal, ale nebylo to takový to zamluvení, to vážný. Jo, je to vážný, jo. To nebylo takový, že by si ho někdo jakoby chtěl vyloženě vzít tam takovou myšlenku nebo takový zpětnou, když zaspomínám, tak si myslím, že ne, určitě. Ale on byl dlouhodobě v pohodě, jo. Právě, zdravotně, jo. Zdravotně byl úplně a já jsem tomu, ať už to vyzní jakkoliv, já jsem tak šťastná, když to zvířátko se netrápí, když odejde rychle, když prostě, ale i kdyby dlouho měl ten lymfom,
a neprojevoval jakoby známky, že jde dolů, tak i to je únosný, kdyby ten lymfom měl dlouhodobě. Jasně, to vlastně se měl jenom chvíli, že jste to jako řešili a že to nebyla opravdu dlouhá, nebo že byste to nenechali tak trápit. To je taky v pořádku, jasně, ale není v pořádku, kdyby se měl dlouho s tím trápit. A my jsme se vlastně i o tom bavili, že ten lymfom ten je neoperovatelný. V lymfatickém systému to je neoperovatelný, to je propojený v těle a nejde to prostě s tím nic udělat jiného, než nasadit léčbu. Můžeš to ukrotit třeba kortikoidy, ale i ty samozřejmě jsou zase naopak škodí. Může škodit zase dalším orgánům. A hlavně to změní i vizáž toho zvířete. Když užíváš kortikoidy, když to zvířátko užívá kortikoidy, tak změní výraz jakoby. Ale aby jsme neodbíhali od tématu, já jsem chtěla říct, on tam měl potom před, jestli si vzpomínáš, tak to bylo minulý rok, jsme měli výjezd rychlý akutní na veterinu do Slaného a měl jednodenní takovou slabost a zase to šlo pořád. A my jsme si říkali, ještě já jsem si říkala, ještě tak starý kocůrek a my s ním nemáme žádný problém zdravotní. Jo. A tak to asi prostě měl mít takhle, no. A pak jednoho dne jsem říkala, on má nějaký povislý bříško, vystupující lištičku, měl potíže, on měl třeba kožní potíže, ale to jasně, k němu tak patřilo. Měl pořád, jo, jasně, to k němu patřilo, ale to byly malinký mušky. Každý máme něco, nějakou mouku. No a on byl báječný a najednou teda to povyslejší bříško a měl službu Jiříček, boštička, a říkám, Jiříčku, mně se zdá, že trošičku, jakoby, takže on udělal sono, říká, Kristi, myslím si, že má lymfom. Pak se udělala biopsie z bříška, to znamená, že to té kočičce jakoby jehličkou do toho místečka. A to jste udělali tady, nebo to už bylo na té klinice? To bylo na veterině, ale jenom proto, na to je speciální jakoby odběrová sonda. A takže se odebralo vzoreček a potvrdil se, že tam je lymfom. Jo, odesílalo se to, koukala na to i cytoložka a tam lymfom. A při další, a to nechci se mýlit, jestli to bylo týden nebo 14 dní, při další sonografii, po těch 14 dnech, teda řekněme si, narostl 2 cm víc z jedné strany, 3 z druhé strany. A už to šlo pomaličku dolů. A protože, když je zvířátko nemocné, je zvyklé na tu skupinu a za normální okolnosti vy tam procházíte a je to v pořádku, ale my jsme ho nechtěli dávat do vyšetřovničky po dobu bazárku, aby jsme ho zase spádlo do klece chudáka a tohle to. Takže měl i jakoby po poslední dva bazárky jsme dali tlumenostomení, jakoby, aby měl mít si nějaký prostředky a zkrátka vyšel pak velice rychle nám ukázal, že už to není nadešel ten čas. A já jsem ráda, když mám tu možnost té volby, když to zvíře třeba neodejde nějakým zlomovým okamžikem, kdyby se muselo jít, třeba já nevím, by byla na místě operace, teď by se operovalo, teď po té operaci by třeba nebyl v pořádku, protože by to bylo nějaký nádorový, něco jiný typ nádoru, který by byl ještě řešitelný, nebo něco jiného by tam bylo. A já nemám ráda takové ty záležitosti, když po té operaci, která musí přijít, aby se zjistilo, co tam je, pak to zvířátko jde nějakým způsobem dolů. To je pro mě, jako mám potom v hlavě, je, ono nemuselo podstupovat tu operaci. Kdyby jsme to věděli, jinak muselo samozřejmě. Ale to ty odchody těch zvířátek, kde znáš tu diagnózu a kde víš, že budou přicházet zlomové body, ty si to můžeš podle toho pocitu. A samozřejmě vizáž měnil, toho si všímali i holky. Kristi, a máš na něj nějakou hezkou jakoby usměvnou vzpomínku? Protože vždycky se ptám, jestli když ta kočička odejde do nebe, tak určitě v tobě zanechá spoustu vzpomínek a okamžiků. Ať těch negativnějších, těch bolestivějších, tak určitě i nějakou legrační. Tak co droníka? Oni byly všechny krásné a u něj bylo legrační snad ty momenty, kdy on to roztočil ještě v posledním věku a kdy se tam proháněl s těmi mladými zvířaty. Jinak to bylo tak nenápadné, hodné, milé a nekonfliktní zvíře, že já nemám prostě
nemám, spíš mám usměvnou, ale tu způsobil Lojzík. Bylo to celkem poměrně nedávno, kdy Lojzíček prostě si byl zvědavý, když jsem Drondu natáčela, a on si na něho sedl těma trenkama. On furt, jo, on si sedl, on šel za ním na ten, na ten sedák a prostě tu prdelku, kde furt na něj seděl, seděl na něm, vedle něj, ale na něm, jo. Tak to je hezký. Tak to mě přišlo vtipný, ale zase to nevytvořil ten Drondě a tu legraci. Jo, ale musel někdo jiný. Musel někdo jako to způsobit jiný, protože on byl těžký, prostě v těžkém klidu pořád, jo, že úžasný, úžasný. Super kocourek na ošetřování, protože i když lidi píšou, je, ta vaše kočička je na těch fotkách úplně v klidu, nejsou v klidu, ty kočky na Míša je celý potrhaný, že pokousaný jsme, potrhaný jsme, vůbec nejsou v klidu kočičky, ale on byl jeden z těch, který v tom klidu byl. Jo, že úžasné, úžasný a milující vzpomínky na, na každou kočičku, ale jasně, já tady nemám jedinou. Jo. U něj, kdyby si třeba něco jakoby vytkla, kdyby to byl nějaký prostě raubíř, že by něco někomu třeba udělal, nebo tobě udělal, nebo tak, ale jasně. Já třeba, když nadávám i na Lojzu, já teď přeskočím, ale hnedka to ukončím, že já, i když třeba mám zvířátko, které fakt dělá loutroviny, a to je třeba fakt ten Lojza, a když na něho zanadávám, že prnáš Lojza, tak potom si řeknu, Kristýn, kdyby byl nemocný, vzpomeň si, jak byl nemocný, přesně, jak si, ano, ano, si prosila, aby zlobil. Ať zase zlobí, jo, přesně, zlobil, přesně, takže, tak, no. Takže, to by každému zvířátku prostě tohle patří, ale prostě Droník ten nebyl. Ten nebyl úžasný, zlobidlo, ten úžasný, prostě byl... Úžasný, a je tady s námi ten mozílek. Ano, to, jo, jo. To prostě, ano. On tady proletěl. Vzpomínáme na tebe, Drondě, a Drondě se nám tady ukázal. Je to prostě nesmírně, nesmírně krásné a zároveň náročné a prostě budeme ho mít už navždy, navždy, všichni, všichni. Jo, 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 určitě. Kristý, já strašně děkuji za hrozně hezký povídání. A přátelé, vám děkujeme za pozornost. A Iria, děkuji tobě, protože díky, že můžeme takhle ty hovory pořádat a že můžeme takhle zavzpomínat na ty zvířátka, protože to je něco nádherného, spolupráce se zvířátky, strach, obavy, všechno dohromady. Díky. Tak přátelé, zapalte ještě jednou za Droníčka svíčku. My moc děkujeme a za všechny kočičky děkujeme a zůstaňte nám věrní. Děkujeme. Díky. Mějte se, já tobě. Díky. Naschledanou. Naschledanou.